Sluníčko. Ano. To já poznám. Ještě Abina. Víš, Michale, to si pro mě moc zahráš. No, ale to si jen... Jsi No, díky. A tady je námluvník pro Denisku. Mně to nevadí. Jak se k tomu vyjádříte, pana Michala? K tomu, že vás miluje? Mě miluje, stále. Kolu. To je tam byla neka, to je hlavně. Počkej, já vám ukážu, jak vzniklo přímý kozubík, jo? Takže koz, jo? Potom koza. Potom kozík. Potom kozub. Potom zub ještě, to se dává zub. Ano. A potom kozub. Potom vík, jo? Vík je tvrdý nebo měkký? Tvrdý. Vík, měkký dáme. Ale měkký, takže měkký, jo? Vík a pak A kdo kozubík nebo tak? Mně se chce z toho na záchod. já hoši, ale ještě rum, jo? Rum. Kozubík, u nás je uzlík. Máš to natočený. Jo. To jste ukočila, no? Ne, Bokočovný, ne. Bok. Boky. Kočka. Ona kočka. Bokočka. Odbočka. Babička. A to se rovná Bokočová. Bokočka. A to je Bokočová. Tak. Koho ještě? Je, vidno. Koho ještě? Koho ještě? Srnce. Ne, já jsem lesní zvíře. Srn? Trnka? No to asi, protože jsem se nedřebí. A to ne. To nejde. Srnat není. Tak Pospíšilová. Tak pospíšilka. Pospícha. Pícha. Pospíšil. A to náhodou. No. Píška. Liška. Pospíšilka. No. Posprdilka. Pospíšilka. Schválně, uděláte někdo, až přijde Kozubík na hodinu, když ho milujete. Nám Kdo to udělá, tomu dám pajsku, hej. No, to... Kozubíkův miluj! Ne, nemůžeš mi na sobě cedulku, Kozubík, I love you. I love you. Píš I love you Kozubík, ne? No to je jasný. Když nás ti dá pajsku. Když to uděláš. No to jo. Ty jsi do prdele. Co? Nelíbí se nám, vaše nadíka? Dělče, vole.